Tak, dobrý den. Dobrý den, vítám vás. Dobrý. Ve svých pozicích, já nemám domov, já tomu říkám pozici. Tak. Tak nás tady prověďte, prosím vás. Já jdu první. Tak, pojďte. Takže vidím, že máte kšiltovku města Brna. Ano. Tak bych se chtěl zeptat, jestli vám město Brno pomohlo. Tak město Někdy. Brno mě pomohlo již 13krát, když jsem se vrátil z výkonu trestu. Tak dříve se dávalo 500 korun, v pozdější době po revoluci 1000 korun. Jenomže většinou jsem to nemohl vyzvednout, že jsem měl propadlý občanský průkaz, takže jsem musel čekat, až si ho obnovím. A jsou tady na domácí půdě, narodil jsem se v roce 56 v Praze, až od roku 57 bydlím v Brně. Vychodil jsem tady základní školu, střední školu jsem dělal v Břeclaví a v 65. po maturitě jsem nastoupil na Vysoké učení technické fakultu Strojnickou. Tu jsem absolvoval úspěšně v roce 80, leč svůj talent a svý znalosti a schopnosti se na špatným směrem. Takže dneska já se neprezentuju nikomu, udělám výjimku. Mně je 60 let, mě 3. dubna bylo 60 let, já jsem narozený 3, 4, 5, 6 v Praze, na Štvanici. A k dnešku, vy to víte, kolegové to neví, do dneška jsem odsloužil v nápravných zařízeních celkem 27 let 6 měsíců, což je něco příšerného, půlka života pryč. Nehledě na to, ve volných chvílích, kterých nebylo mnoho od roku 80, tak jsem se stačil dvakrát oženit a mám 3 vysokoškolsky vzdělané děti s rodinama. Tak. A že jsem dopadl tak, jak jsem dopadl, je to moje volba. Nedá se nic dělat, ale dělám maximum proto, abych tady nebyl do svých 92 let, což by byla příšerná představa. A je tady se mnou přítelkyně, ta na rozdíl ode mě je bezúhonná, ale žel bohu profesionální alkoholička. Její pracovní náplň každodenní spočívá v konzumaci 2 až 4 litrů vína. To není pomluva, to je konstatování, mě to strašně mrzí, protože ta paní dlouho nevydrží, zřejmě umře. Je se mnou 13 let, jezdila za mnou do výkonu trestu, vždycky mě pomáhala, mám na ní citovou vazbu, ona už je penzionována a mrzí mě, že konzumuje takový množství alkoholu, že při představě 10 až 20 dvoudecovek denně to je něco příšerného. A nyní ke mně. Já třeba udělám, neberte to jako sebestřednost, to je konstatování. Já třeba udělám, nebo hlásím se na konkurs někam, jo? Třeba na místo, kde je předpoklad středoškolského, vysokoškolského vzdělání, ten konkurs vyhraju, všechno v pořádku, téměř se schyluje k podepsání té pracovní smlouvy, žel bohu přijde na přetřes trestní rejstřík a tedy já mám jak slabíkář, takže tu ranu se rozloučím a místo obsazeno. Takže já jsem nezaměstnatelný, nedivím se tomu, že dneska je fůra bezúhonných slušných lidí bez práce a i já jako zaměstnavatel bych těžko zaměstnával nenapravitelného 13krát trestaného chlapa. Ale jinak si nestěžuju, je to má volba, je to řehole. Jsme tady s paní bez elektriky, bez vody, bez plynu, pro vodu si musím chodit do budovy sever, 1200 metrů, vždycky vemu tašky, naberu si vodu, kamna jste viděl, pane Pernica, kolegyně taky, topíme si na bohňu, žijeme tady jak neandrtálci, vystají ty ruce, to není, že by se neumýval, ale to je od těch špinavých kamen, pálíme tady i gumu, polystyren, tak vypadám, jak vypadám. Ale pereme si tady, já mám každý den čistý hadry, protože by to jinak nešlo. A mohu vám říct, že k dnešku, již delší dobu, já jsem znechucený lidima. Ne, že by mě převezli nebo mě nějak poškodili, ale ty kočičky jsou mě daleko milejší. Pan Pernica viděl, když byl za mnou loni, nebo když předloni, když jsme filmovali konečně dobrý film Římská 1 v režii pana Pernici, tak jsme měli 18 koček. A já nepobírám již leta žádnou sociální dávku, žádný důchod. Ještě bych se vás zeptal, čím se živíte, nebo čím byste se chtěl živit, nebo jak bych vám já jako politik mohl pomoct? Rozumím, můžu si to vzít? Tak. Já vám to řeknu na rovinu, já se živím lumpárnama. Jelikož nepobírám žádné dávky, po popelnicích zatím nechodím, že bych se nerad píchl o nějakou stříkačku HIV pozitivní, jo? Tak já se živím lumpárnama. Když je nejhůř, tak vím, kde jsou kmáni tiskoviny a za kilo novin dostanu korunu 50. Jo? Takže za 100 kilo, to než nazbírám, tak mám 3 silnou kilu a potu tváře, to mě nestojí za to.
Já vám to řeknu na rovinu, jako chlap chlapovi nebo jako člověk člověku. Já kradu jak staraka, abych neumřel hladý. Mám na krku sebe, mám na krku kočky a mám na krku paní Danu. Ta je sice již penzijního věku, ale nemá vyřízený důchod, ovšem děláme na tom, aby ona už, teda ona, paní Dana už měla mít 30 důchodů. Zatím nepobrala, pobírá dávku hmotné nouzi, 3420 korun, což pro nás dva je nedostatečný na to, abychom živili ty kočky. To je dávka pro jednoho. My z toho žijeme dva, ale já během toho měsíce vydělám, ať nežeru, dvakrát, třikrát tolik, než ona, bohužel, nelegální činnosti. Já si vám odhalím úplně. Já mám kriminalistickou kvalifikací bytař. Jo? Já mám 14 způsobů odvírání zámku. To vám můžu někdy ukázat interně. Fabka je pro mě 20 vteřin, bezpečnostní zámek minutu. Já musím být o krok dopředu, já znám alarmy, já znám bezpečnostní systémy. Dělával jsem i trezory, ale teďka nemám nářadí, ale byl jsem schopný odevřít i různý trezory. Jo, takže skutečně vám říkám, kradu jak straka, ale mám srdce, nepoškodil bych dítě, důchodce nebo nějakého chudáka, ale vždycky udeřím tam, kde to nejméně bolí. A ty lidi, kterým já vykradu byt, jo, tak si nahlásí pojišťovně 4x větší škodu a oni to zaplatí, takže jsme spokojeni všichni. Kdyby vám dalo město příležitost k nějaké práci, pokračoval byste v téhle činnosti nebo byste šel pracovat? Ne, dávám vám záruku na smrt svých dětí, že bych pracoval poctivě, jak jsem pracoval dřív. Já, ač je to k nevíře, tak i ve výkonu trestu samozřejmě za socializmu byla pracovní povinnost, takže jsem musel pracovat. Já, ač je to k nevíře, tak mám v zápočtovém listu celých 23 let odpracovaných. Většinou teda ve výkonu trestu, ale to se tam nezohledňuje, to tam nikdo neví. Kdybych byl býval ve svých 18 letech, v roce 74 nepřišel o maminku, umřela na rakovinu v 38 letech, tak bych v životě v kriminále nebyl. Mě by nevadilo to, že já jsem omezený na svobodě a že jsou tam s takovýma strašnýma degenerátama, zalomskýma spoluobčanama a tak dále, ale mrzelo by mě, že se maminka trápí, že má doma takovýho grázla. Kdyby byla nějaká pro mě nějaká normální, solidní práce a jsou schopný se naučit lecos. Počítače jsem neměl, to šlo mimo mou generaci, ale dělal bych i manuálně, normálně nádeníka za normální slušnou mzdu a rád bych žil jak normální slušný člověk, jak ví všichni. Tak já vám děkuji, Radomíre. A pokud v politické kampani uspějí, tak se budeme snažit tenhle problém vyřešit. Abyste byl zase slušný člověk a dostal šanci. Pane Pernica, děkuji vám. Dobře, pomoc člověka člověku. A já udělám maximum, abych vás nesklamal. Dobře, díky. Přeju vám mnoho úspěchů v kampani. Taky, naschle. Děkuji vám, naschle.